Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Helldivers 2. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na to. Here you may assess the current state of the galactic war. The conflict rages across. Dobře, teďka můžeš vybrat, jestli půjdeme na brouky, to je na pravý straně, anebo na broid, anebo na droidy, to je na levý straně, jsou ty červený. Vlastně jsi ukazoval, jak hluboko hodit. Tě tam mrazí, no jo, no. Liberated. A 0% liberated, to vypadá zajímavě, ta nula. Teďka zrovna je order, že musíme ubránit jako komunita 10 planet. 100% liberated, takže... Já nevím, vezmu... Třeba... No, třeba v tom sektoru, no. Tady to... No a tady máme třeba jednu, kterou máme bránit, no. 21. Ošaune, jo. Defend. Liberation. Jasný, takže tam musí být ten defend, aby to bylo k bránění, jinak je to nezajímavý. Ano. Aha, okej, okay. Tak. Zmiz, no, třeba hleďka tady tu. Jop. Select streaming ne, tam, data, ne, nic. Ne, to už bychom se připojovali k jiným. Musíš vybírat tam, jo, kde je tady tahle šipka. Mhm. OK. Tak vyber tu misi, která tam je. Cheating FTL jump to the OSHA UNE system. Cheating action. Vejdi, doufám, že jsi ještě nekouká do zpráv na Discordu. Tak jo. Koukal, ale to je pohodě. Tak a teďka tady do Helpodu. Kde si vybírám gear? No, vlez do Helpodu. Tam máš možnost si vybrat. Aha. Gear. Ale teďka momentálně stejně nemáš nic odemčenýho, takže máš tam jenom pár věcí, takže... Jo, teďka vybíráš drop point. Kde budeme, drop point? Kde dopadne. Tak do centra hlavního, ne? Pokud možno někde, kde nebudeš pod palbou hnedka. Ze začátku, jo, takže třeba tady někde. Do vody. Nebo tam, no. No a equipment. Nevím, na čem to máš, ty, já to mám na čtverečku. Penzif Orbital, Machine Gun. A já tam toho mocké volby stejně nemám, takže... Tak vezmu autokanon. Přímě řečeno. 500 kilo bombu. Precision strike. Bing on the mission. No já tady mám jenom dvě věci. No asi jistom si supply, no. Co si mám vybírat, když tam nic není. Prostě ready, hotovo. Vypadá, že bude noční mise. Jop. Oh, shit! To jsme to kurva přistáli. No vidím to hodně. Bude velký hovno. Je to baterka? Jo, na zbraně je baterka. Ty, a bacha friendly fire, jo? Tak jsem chtěl zkusit, jestli je tady friendly fire, zrovna se mířím na hlavu. Je tady. A není to zrovna příjemný, jo? Takže na to bacha. Je výborný, že první mise, která by měla ukázat, jak je ta planeta hezká. No, tak je vlastně jinak, hele, ty mapy jsou procedurálně generovaný, takže není to pokaždý stejný. Ty mise. Jo, znamená rozmístění třeba, rozmístění animáků, jo, nějakých těch hnízd, nebo prostě těch věcí není stejný. Jo, že po každý to je trošku jinak. Thank you. No tak pojď ti, švábe. Tak se přidám. Tagging location.
Jde z těch broků něco sbírat? Z broků něco sbírat. Okej. Tak jo, první je nabíjení. Jo, na nabíjení bacha, jo. Slyším někde švába. Když ho uslyšíš, a hlavně když ho uvidíš, tak ho taky rozstřel. Můžu dovnitř? Mrtvý brok je dobrý brok. Nemůžu dovnitř. Pak víc jste chci. Bacha, někde jsou brouci. Už ne. Good, good. Fuck tunnel bridge! Tu svině. Co mi děláš v zádech? Vader nekryje. Občane Vadere. Občan Vader řeší primární úkol. Jo, bacha, když uvidíš, co vnesli, jak je nezabíjej, že? Já ti to řekni ze šonkedy, ty jo. Snažím se, ale... Když oni mi běhají okolo brouku. Lord hledá Tojku. Aha. Bugs, northwest. Něco zupálil, hezky. Máš někde dalšího švába? Ne, jenom civilisty zatím. Počkej, zkama je bereš. Těch je taky jak švábů. Až tak jo. Mag's empty! Bugs. Jo, ta jsou dveře na tlačítko, tady, dají se tady najít jakoby dveře na tlačítko. Když tam přijdeš tlačítko zmáčit, tam vyběhnou 3-4 civilové, ty musíš eskortovat. Potřebujeme jich 30, když jsme mohli dokončit děsi. Jasně, občane. Aby jim. Občané, jsem tvůj velicí důstojník, má větší šakži. Ale já jsem super no, citizen. A já už tam vzadu. To jsem se ještě nepodíval. Kurva, já mám taky to super citizen edici, vole, já jsem taky super občan. Vyser si. Na tohle mě nedostaneš. Ale Brokovi je uprdele jako mašarži. Chcete si žrat stejně jak mě, tak už a střílej. Přiměření zkus zmáčknout kolečko myši, jestli ti to hodí first person. Jo, hodí. Krát opřímně, to se mi bude hodit, tak spíš u snipy. Jo, když podržíš R-ko, tak můžeš u některých zbraní štelovat rychlost palby, jestli chceš single shot, full auto a tak dále a náměr optiky. Mm-hmm. Liberty na švábika. Ja, ale ty těla se nějak rozkládají. Jo, oni se tak rozložili po nějaký době. Parking location, west. Bug tunnel bridge! Throwing grenade!
Tak jako zase na druhou stranu vlastně nechci, že by to úplně zaprasilo. Zaprasilo obrazovku. Naopak. Více brouků. No to se připravuje. To bude jiná liga. Mag's empty! Ty bys potřeboval náboje, jo? Já si beru tady z boku. Jo, pohodě, ale vzal jsem tam resupply, tam si můžeš... Tam se můžeš restocknout i na těch, na stimkách. To nevím, a to nevím, dále. Co je. Jo, stimy. Ty dále lékárničky. Stimy, no. No, to jsou lékárničky, stimy. No. Zatím netřeba medika. Sice ve filmu jich bylo okolo hradeb tolik, že si mrtvo... No. Přesně, ve filmu jich bylo tolik, že si dělali z mrtvol hradbu, po který pak lezli. Tak, ještě dva civily a máme to hotové. OK. Kde je zabita díra nějaká? Je tady díra, není tu díra? Ne, pokud je to bug breach, tak ten ne. Aha. Ale pokud je to normálně jako vyložený jako objektiv, že najdeme hnízdo, tak ty jdou likvidovat. OK. Nic se tam zavřeli, šmejdi. Máme splněno, můžeme vypadnout. Kolik máme času ještě? Ještě za půl minuty, tak jdem. Empty. No je to nejnižší obtížnost. Nečekej zázraky, že to bude teďka jako něco extra dlouhýho. Těm delším, myslím, se musíš prostě prostřílet. Dobrý, mrtvej. Dobrý. Dobrý, jdem. Tak. Tagging map. East, 50 meters. Calling down support weapons. Going in an orbital strike. Proč ho tam nehodit, že? Calling in extraction. Tady antitanková zbraň, a to jsem si ju nevzal dřív. Teď to musíme dvě minuty bránit. Aha. Tak to je fajn. Jo, bacha, nestůj potom, až bude přistávat ten shuttle. Nestůj tomu v cestě, můžete rozmáčknout, jo? Na to by bylo vtipný. No není to vtipný. Mám tu retu? Nemám. Reinforce, SOS beacon. SOS beacon nepoužívat, pokud nechci, že by se ti připojovali randomáci. Jo. Yeah. Necháš mi nějaký houf? Ale já si jenom plním denní order, klidu, jo? Však. Na to potřebuji tohle tu zbraň. Tak, brubci, kde jste? Tam doletí, doletí za minutu a mapa končí za 4,5. Vo. Jo, by the way. Je tady i taková drobnost, když má jeden hráč zbraň a druhý má munici, tak může jeden druhý mu ládovat zbraň. OK. Počkej. Vem si ten backpack. No. Zaláduj mi. Jestli můžeš. Jenom tím, že u tebe stojím, nebo? Měl by tam myslím action button zmáčknout. A jo.
Autokam. Dostaň to achievement. Ne, jo? Co už naládoval? No však? Jo, dobrý. To je ono. Držím se za tebou. Jo, achievement, hotovo. Dobrý. Tak mě pust. Jdem. Hotovo. Ahoj, mrkev. Pro lidi to bude vtipný, pro Vadera ne. Tak tady si myslím, měla být jenom jedna mise na ty lehké obtížnosti. Takže bys tam měl odemknout další v pořadí. Obtížnost. Outstanding patriotism. OK. Ta fuj ty kadet. Počkej, nahodím legendární zbroj. Ze skříně. Jo, to z deluxky, ne? No. Tak to se dělá potom, no, až budem... Když budem odlítat, no. Ne, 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 můžeš jít div. Tak jo, return to ship. Statistiky. Tak, a to se potom... Lepší přesnost než Vader, oh yeah. Dámy a pánové, tady vidíko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, počilovali a naviděnou u dalšího videa. Na klus.